Produkt Bircher Freshmat je zařízení pro prodej čerstvého mléka, mléčných nápojů, který byl vyvinut především pro přímé producenty mléka a mléčných výrobků a nabízí konečným zákazníkům možnost odkoupit mléčné produkty přímo od těch prvovýrobců, nicméně na nějakém veřejně dostupném místě, kde je poměrně velký pohyb osob a byl vyvinut tak, aby maximálně usnadnil těm výrobcům mléka cestu toho syrového mléka ke konečnému spotřebiteli, aby byly maximálně dodrženy hygienické předpisy a maximálním způsobem usnadněna manipulace s tím mlékem. Tady tento produkt se skládá z následujících součástí. Jedná se o gastronomickou chladirendskou skříň, která se jinak používá běžně v gastronomii, v různých potravinářských provozech, v restauracích, čili v horní části je umístěna klimatizační jednotka a tato klimatizační jednotka zajišťuje chlazení toho spodního prostoru. Spodní prostor se skládá ze dvou částí, ve kterém jsou umístěny konve a tyto konve jsou naplněny tím samotným produktem, ať již mlékem nebo jinými mléčnými produkty. Tento celý spodní prostor je chlazen na teplotu 4 stupně Celsia a to mléko je umístěno v jednoplášťových nádržích a veškerá výdejní technologie mléka je umístěna v horní části této konve, tak říkajíc zastavěna ve víku, které je odnímatelné. Konstrukce té konve je navržena tak, aby zajišťovala průběžné míchání mléka, to znamená, aby nedocházelo k usazování smetany. Dále umožňuje snadné plnění mléka. Zde je sanitační hlavice. Pomocí této sanitační hlavice, která zasahuje dovnitř a je zakončena sprchou, je umožněno čištění vnitřního prostoru konve. Dále je tato konev vybavena senzorem pro měření hladiny mléka, zbytkové hladiny mléka. Dále je tam umístěn senzor na měření teploty mléka a průtokoměr, který měří skutečný průtok nebo množství, které se vydává zákazníkovi. Poté je zde umístěna nějaká sdružovací krabice, která je zakončena průmyslovým konektorem. A průmyslový konektor zajišťuje jak napájení všech technologií výdejní konve, tak komunikaci s řídícím systémem výdejního automatu. Každá konev má svůj průmyslový konektor a je tak říkajíc řízena autonomně a tento systém umožňuje jak výdej z každé konve zvlášť, anebo případně hlídání stáří mléka, to znamená ve chvíli, kdy nějaké mléko v dané konvi prostárne, to znamená dojde k expiraci toho mléka, například 24 hodin po zavezení, tak se automaticky řídící systém přepne na konev druhou a probíhá výdej z konve druhé. Tolik teda k samotnému systému výdeje mléka. Ještě jednou tedy zopakuju, ten motor, co tady nahoře vidíte, to je motor, který pohání míchadlo. Zde je plnící hrdlo, zde je hrdlo pro sanitaci, pro čištění, průtokoměr, hladinoměr a tady máme schován a tady máme vlastně jímku na teploměr, který zasahuje až na dno konve. Čili znamená to, že je měřená nikoliv teplota vnitřního prostoru skříně, ale prostor toho produktu. Je měřená teplota přímo mléka. Navíc dole tady tato konev má výpustný ventil, pomocí kterého lze buď to vypustit zbytkové mléko, a nebo poté zajistit snadnou sanitaci, to znamená při sanitaci se na sanitační hrdlo napojí hadice a po dobu přibližně půl hodiny probíhá koloběh
čistícího roztoku, tak aby byla maximálním způsobem usnadněna sanitace a čištění jak vnitřního pláště té konve, tak i rozvodů, to znamená tady této výdejní trubičky. Celá ta konev je umístěna na kolečkách, aby byla maximálně usnadněna manipulace. Uvědomte si, že tato konev má něco kolem 200 litrů, takže dá se počítat s tím, že je potřeba manipulovat přibližně s nákladem 250 kg. Tolik tedy ke konvím, teďka možná krátce k platebnímu systému. Vnitřek skříně je vybaven mincovníkem. Jedná se o vracející mincovník italského výrobce Coges. A tady tento mincovník má dostatečnou zásobu mincí pro vracení a ve spodní části vlastně je kastlík s pokladničkou, kterou lze možno i dovybavit nějakým uzamykatelným provedením a všechny ty mince, které tak říkajíc jsou nadbytečné v těch zásobníkových vracejících kastlících, tak potom propadnou do té pokladničky. Na dveřích je namontován generátor páry. Generátor páry slouží k výrobě páry za účelem čištění výdejního okénka, čili zde je napojena hadičkou, je napojen vývod páry na výdejní okénko. Tohle je zadní část výdejního okénka, do kterého ústí i trubička z výdejní konve. No a dále potom různé sdružovací krabice, které slouží k jednak buď to ručnímu čištění výdejního okénka páry a je tam možnost i vlastně přepnutí na automatické čištění v pravidelných intervalech. Ještě bych vám ukázal výdejní okénko z druhé strany. Zapomněl jsem, čili já to přeruším ještě jednou, jo? Takže zvolím si množství. Bylo zvoleno půl litru. Vůbec nevadí, že mám pohárek menší. Hodíme nějaký obnos, požaduje 9 korun, zaplatili jsme 5, zaplatili jsme dalších 5, čili zaplatili jsme 10, máme 7 zaplaceno. Tak, můžeme zahájit výdej, čili zahájím výdej, mohu i přerušit, ukončil jsem vlastně prodej, tolik mi stačí a já mám možnost pomocí tohoto tlačítka vlastně ten prodej ukončit. Byť jsem napustil půl litru, tak veškerý vlastně přeplatek mě byl vrácen. I když jsem vlastně odebral méně jak půl litru. Čili toto je přeplatek a poté, co zavřeme, tak s určitým odstupem času by mělo dojít k čištění parou. Si možná budeme muset chvilku počkat. Čištění okénka, tady vidíte nápis čištění okénka a za chvilku bychom měli vidět, došlo k fouknutí a když otevřeme, že po výdeji došlo k čištění. Můžeme udělat ještě jednu odpadní mléko na nějaké úkapy, to znamená, pokud tady z tohoto výdejního okýnka dojde k tomu, že zákazníkovi mléko přeteče, tak ten úkap je odveden tady do této krabice a v další verzi je namontován i senzor, který hlídá hladinu úkapu, dojde-li k nějaké nepříjemnosti, tak samozřejmě pokud je tato kapsa plná, tak dojde k zablokování výdeje mléka, aby nedošlo k znečištění vnitřního prostoru automatu. Podíváme-li se na přední stranu automatu, ta se skládá jednak z ovládací, komunikační a platební části, kde vlastně je displej, který informuje zákazníka o krocích, které musí provádět, a automat je vybaven 3 ovládacími tlačítky a štěrbinou pro vhození obnosu za mléko. Jelikož automat je vracející, tak ve spodní části je okýnko na vrácené mince, na vrácení přeplatku. Zde vidíme výdejní okénko, které je provedeno z nerezu. Vnitřní prostor tady tohoto okénka je chlazen, to znamená, došlo by k nějakému úkapu,
tak chlazení toho okénka vám zaručuje, aby nedocházelo k nějaké kontaminaci těch úkapů, aby nedošlo ke tvorbě bakterií. Zde úzký výdejní hladička, spodní část okénka je vybavena falešným dnem a ústí do úkapové nádoby. Dále můžete vidět, že ve spodní části, teda v horní části, ve stropě toho okénka je ventilátor. Ten ventilátor ve chvíli otevření fouká do vnitřní části okénka výdejního studený vzduch a tady tento studený vzduch slouží k tomu, aby docházelo k odpuzování hmyzu, který by případně chtěl se usadit na zbytcích mléka a hodovat. Ve chvíli, kdy zavřu okénko, tak dojde k zastavení toho ventilačního okénka a tak říkajíc pouze chlazen plášť toho výdejního okénka. Nyní bychom měli přistoupit k ukázce výdeje produktu, čili zákazník, pokud si chce zakoupit mléko, tak je vyzván k tomu, aby zadal množství, které chce koupit, čili stiskem tlačítka množství je mi nabídnut prodej mléka v krocích po půl litru. Mám 1 litrovou nádobu, čili ještě jednou zmáčknu tlačítko množství, čím si nastavím 1 litr. Pod ním patřičný obnos. Můžeme hodit i více. Čili byla požadována cena 17 korun, bylo zaplaceno 20 korun, je připraven výdej, umístím si nádobu pod výdejní hrdlo a zahájím výdej tlačítkem Start. Což se mi napouští mléko, v tomto případě tedy voda. Já můžu ten výdej kdykoliv vlastně přerušit, pokud bych náhodou chtěl nádobu vyměnit, kdykoliv stiskem můžu s výdejem pokračovat a dochází k vlastně automatickému zastavení po té, co je napuštěn litr, tak došlo k automatickému zastavení a byl vrácen přeplatek, to znamená, bylo požadováno 17 korun, zaplatili jsme 20, byly vráceny 3 koruny. Odeberu nádobu, zavřu. Čili tímto způsobem probíhá prodej. Stejně tak můžu si například, je nastaven tak, že pokud dojde k zavezení konve v určitý čas, tak po 24 hodinách bez ohledu na to, jestli je tam zbytkové mléko, nebo jestli kompletně konvev byla vyčerpána, tak z dané konve dojde k zablokování výdeje nebo prodeje po 24 hodinách. Pokud je tam zapojena konev druhá, která byla zavezena později, tak automaticky dochází k přepnutí na konev, která byla zavezena a zapojena do systému později. Které prošlo, tak je povinen ten provozovatel odvést zpátky do mléčnice, toto mléko vypustit a podle místních předpisů buď to mléko se skrmí telatům, prasatům, anebo se vyleje. Ale ten systém řídící neumožní, aby tato konev vlastně byla připojena v nějakém kratším intervalu, než je běžný interval závozu, to znamená výměny konve, do toho řídícího systému. Teprve po určitém intervalu umožní systém výdej tady z této konve, která předtím do systému byla zapojena. Sběrka Freshmat má navíc ještě funkci, která vám umožňuje získat informace o zbytkovém množství mléka. To znamená, dojde-li buď to k vyprázdnění konve, provozovatel automaticky dostane pomocí SMSky, neboť v řídícím systému je zabudován GPRS modem, dostane SMSku o tom, že konev byla vyprázdněna, respektive má možnost si poslat SMSkou dotaz, jaký je stavový status systému a jaké je zbytkové množství mléka. Čili získá informace nejenom o tom, jaké je zbytkové množství v konvích, které jsou připojeny k systému, ale rovněž jaká je teplota systému a jestli nejsou v systému nějaká chybová hlášení. Pokud má systém nějaké chybové hlášení, tak se na informačním panelu objevuje kód chybového hlášení a lze